mockrát děkuji za milé přivítání. Doufám, že mi teda budete v pohodě rozumět. Jinak vám přeju krásné dobré ráno. Obdivuji vaši odvahu přijít na tuto přednášku, jelikož tak nějak stále vlastně nevím, co tady dělám, protože v nějakém zatmění své mysli jsem odkývala to, že teda tady vystoupím. A když jsem si potom prohlížela, kdo tady bude mluvit a o čem bude mluvit, tak jsem si říkala, že to jako teda bude jako dost výzva. A vlastně pořád si tak jako říkám, že jsem tady úplně omylem. Nicméně budu ráda, když teda v tom omylu tady zůstanete se mnou. Když samozřejmě budete chtít odejít, tak vůbec nic se neděje, naprosto to chápu. Každopádně, o čem to teda celé bude? Já se vám to dovolím vysvětlit na příkladu jedné knihy, kterou možná někteří z vás i znají. Schválně zkuste mi dát ruku nahoru, jestli tady vůbec někdo takový je. Není, super, takže si můžu vymýšlet. Ten pán, kterého vidíte na obrazovce, to je Don Norman. A on už někdy na konci 80. let vydal úplně super knížku, která se zabývá designem takových jako každodenních věcí. A nejenom designem, ale respektive i jejich použitelností. To třeba i když si představíte obyčejnou kliku u dveří, tak víte sami, že kolikrát jdete a narazíte, protože tam není třeba cedulka tam a sem a podobně. Takže ten pán už někdy na konci 80. let se tímhletím zabýval. Nicméně on tu knížku úplně v té svojí první verzi nazval jako psychologie každodenních věcí. Když potom přišel se svým redaktorem, tak on mu to začal jako vymlouvat, říkal mu, ten název je strašně blbý, protože když to potom dáš do knihkupectví, tak ono to skončí někde v regále, kde jsou samé knížky s psychologií a tam většinou chodí lidi, kteří se zajímají o vztahy mezi lidmi, nikoliv o vztahy mezi lidmi a věcmi. No tak ten Norman se teda vydal do knihkupectví, začal se tam bavit s těmi obchodníky, začal se tam bavit se zákazníky a zjistil, že ten jeho redaktor ku podivu měl pravdu. Takže se z té knížky psychologie každodenních věcí stala knížka Design pro každý den. Pod tím vlastně, aspoň u nás v češtině, můžete tu knížku koupit dodnes. A Norman si na tomhletom jednoduchém příkladu ověřil to, co se vlastně děje do dneška. On tu knížku nazval podle sebe, tak jak jemu to přišlo nejlepší, nikoliv podle toho, jak by to očekávali nebo jak by to chtěli ti uživatelé. A o tom je vlastně i ta použitelnost, o tom je i to user experience, o kterém se vám teda pokusím tady dneska něco říct. Jsou takové různé zkratky, které se dost často pletou, míchají nebo se považují dokonce za jedno a to samé. User interface, použitelnost nebo usability, user experience, což jsou nějaké uživatelské prožitky, uživatelské zážitky a tak dále. Když bych vám to měla jednoduše vysvětlit, tak si to můžete představit tady třeba právě na příkladu toho superkola. Je nějaký prostě uživatel, což jste třeba vy, a budete si chtít jít koupit kolo, což je vlastně ten produkt, a to kolo má nějaké řídítka, v tom lepším případě má nějaké pedály, má nějaké kola, má třeba nějakou přehazovačku, má samozřejmě třeba i brzdy. A tohle to všechno, to je vlastně to user interface, to je to uživatelské rozhraní, se kterým vy komunikujete, které vy vlastně používáte, se kterým vy přicházíte do styku. No a to, jestli to kolo se dobře ovládá, jestli se s ním dobře zatáčí, jestli se dobře brzdí, jestli tam brzdíte na řídítkách nebo brzdíte těma pedálama dozadu, což já jsem nikdy neuměla, a jestli tam máte i přehazovačku, jestli se dobře jezdí do kopce, tak to je všechno ta použitelnost. To je to, jak se vám to kolo dobře ovládá, jak se vám dobře používá. No a potom, když při tom používání, při té jízdě z toho máte super pocity, říkáte si, to je bomba kolo, na tom ujedu prostě strašně moc kilometrů, mám z toho radost, mám z toho super pocity, tak to jsou to i uživatelské prožitky, které vy při tom užívání nějakého toho produktu máte. No a tohle to všechno si můžete vlastně představit u jakékoliv věci, kterou vy budete používat. Takže se to týká webových sídel, týká se to mobilních aplikací, týká se to v podstatě jakéhokoliv produktu, se kterým vy přicházíte do styku. U každého toho produktu je důležitá ta použitelnost a jsou tam samozřejmě důležité i ty vaše pocity, které z používání toho produktu máte. Já jsem si pro název té přednášky vypůjčila takovou hlavní myšlenku od Steva Kruga, což je takový, řekněme, guru v oblasti použitelnosti. A on vymyslel docela takovou pěknou a jednoduchou poučku o tom, co vlastně ta použitelnost je. A nemusíte si vlastně pod tím představit nic složitého, je to vlastně jenom to, že když něco funguje a funguje to dobře, tak to znamená, že vlastně i člověk, který je v nějakým způsobem průměrný v používání toho produktu nebo i dokonce podprůměrný, tak nemá větší problémy s používáním takového produktu. Kdybyste se ptali, co vlastně ta použitelnost nebo uživatelské prožitky ovlivňují, tak samozřejmě, když něco používáte, tak to ve vás vyvolává nějaké pocity a to znamená, že potom, když třeba z toho máte dobrý pocit, jste z toho nadšení, tak se u vás projevuje daleko větší ochota ten produkt potom třeba znovu použít, nebo v tom obchodě znova nakoupit, nebo se tam znovu vrátit a nakoupit nějaké jiné zboží. Zároveň to ovlivňuje i vaši neochotu používat alternativu nebo jít ke konkurenci. Když budete spokojení s tím produktem a on bude splňovat vaše nějaká očekávání, tak nebudete mít důvod odcházet ke konkurenci. No a samozřejmě je i důležité doporučení, to znamená, když budete s tím produktem spokojení, tak je u vás daleko větší pravděpodobnost, že ten produkt doporučíte i svým kamarádům nebo kolegům, aby ho používali taky, protože je prostě jednoduše super a nemáte důvod využívat něco jiného. Koho použitelnost nebo uživatelské prožitky ovlivňují? Samozřejmě jste to vy jako uživatelé toho produktu. V podstatě dělat produkt bez toho, aniž byste znali ty své uživatele, je velký problém. Znalost těch vašich uživatelů i těch potenciálních uživatelů je naprosto zásadní a důležitá pro to, aby ten váš produkt splňoval své cíle a očekávání, která vy do nich vkládáte. Kdybyste se ptali proč, tak je to jednoduše proto, že nikde na světě, pokud teda neexistuje nějaký opravdový Superman nebo Sherlock Holmes v podání Benedikta Cumberbatche, tak žádný perfektní uživatel neexistuje. Dokonce neexistuje ani žádný průměrný uživatel. A to si určitě možná v různých takových poučkách jste si už kolikrát přečetli, že průměrný uživatel dělá to nebo ono. Je to jednoduché vlastně to svést na toho průměrného uživatele. Ale když si to vezmete, tak vlastně vy, každý jako ten uživatel, jste naprosto jedineční. Každý máte nějaký svůj způsob používání. Jediné, co se dá vlastně jakoby zjistit, je to, když budete dělat uživatelská testování a nějaké uživatelské testy, tak jediné, co vlastně vy můžete zjistit, je to, co udělá většinu uživatelů spokojené, co udělá většinu těch uživatelů, co na ně udělá dobrý dojem a co naopak, s čím většina těch uživatelů může mít problém. Není úplně fajn, když byste se pokoušeli zjišťovat, co má většina uživatelů rádo nebo co nemá rádo. Je opravdu lepší se zaměřit spíše na to, co na ně udělá dobrý dojem, z čeho budou mít lepší pocit, než abyste se snažili za každou cenu zjistit, co budou mít rádi. Víte sami, že to, co máte rádi, se dost často mění, takže raději se zaměřit na to, abyste zjistili ten dobrý dojem, a zároveň, abyste se snažili ten produkt neustále zlepšovat. Nikdy se na začátku nedávejte cíle, že už od začátku ten váš produkt bude dokonalý. A raději se zaměřte na to, aby ten produkt byl takový, že se bude dobře používat, že bude splňovat ta vaše očekávání, že ho uživatelé budou mít rádi a neustále na něm pracujte, neustále ho někam posouvejte. Tak jak neexistuje prostě dokonalý nebo perfektní uživatel, tak Neexistuje ani dokonalý perfektní člověk a ani produkt. Takže není to ostuda, když nemáte dokonalý produkt, ale když máte produkt, který se dobře používá a který splňuje svá očekávání, tak je to naprosto super. No, každopádně o uživatelích víme určité věci, které se dají vztáhnout jak na uživatele třeba webových sídel, tak na uživatele mobilních aplikací. Můžete to vztáhnout na uživatele, kteří používají klasické počítače, tak na uživatele, kteří používají třeba mobily nebo tablety. Základním takovým vaším pravidlem by mělo být, abyste nenutili ty vaše uživatele přemýšlet. Kdybychom se zeptali, nad čím by ti uživatelé neměli v žádném případě přemýšlet, když si otevřou nějakou webovou stránku nebo nějakou mobilní aplikaci, tak by to určitě mělo být to, že by neměli přemýšlet nad tím, kde se právě odstli, anebo když už se tam odstnou, tak aby pochopili, kde se odstli, a měli by jasně vědět, kam můžou směrovat dál, kam se můžou dál posouvat, co je na té stránce nebo v té aplikaci nejdůležitější, a rozhodně by neměli přemýšlet i nad nějakou terminologií nebo použitými slovíčky, prostě měly by být použité taková slova, která opravdu vystihují to, co vy jste pod to skryli. Je tak jako docela dobře známo o uživatelích, tedy i o nás, to, že v zásadě nečteme. V zásadě, když si otevřeme nějakou stránku, pokud to teda vyloženě není stránka, která, já nevím, že je to třeba nějaký zpravodajský web nebo je to nějaký blog, tak tam samozřejmě jdeme s cílem, že si chceme něco přečíst, ale pokud jdeme na nějakou stránku, kde potřebujeme zjistit nějakou rychlou informaci, kdy nám jede autobus a tak dále, tak nemáme ani nějakou potřebu něco zdlouhavě číst. Prostě tu stránku prohlídneme a hledáme to, co nás nějakým způsobem zajímá. Děláme to proto, že vlastně víme, že v tom jsme nějakým způsobem dobří, a taky proto, že jsme určitým způsobem neustále ve spěchu. Zároveň už jsme za tu dobu zjistili, že nepotřebujeme přečíst vše. V podstatě reagujeme jenom na to, co nás nějakým způsobem zajímá a co odpovídá té naší potřebě. Takže když by šla nějaká slečna na nějaký e-shop, kde budou prodávat kabelky a chtěla by si koupit novou kabelku a chtěla by si ji koupit za dobrou cenu, tak určitě prostě, když tam uvidí nějaké slovíčko zdarma, akce, sleva, tak si řekne jej, super, a už tam jako kliká. To je to slovíčko, nebo to jsou ta slovíčka, která ji zajímají, která ji nějakým způsobem přilákají. To je to samé jako tady s tím pejskem, mu je úplně jedno, že mu ten páníček nadává za to, že roztahuje odpadky. On jediné, co slyší, tak vždycky slyší to svoje jméno. Jo, jméno to je taky takový naš jako poznávací znamení, že když někde uvidíme svoje jméno, tak najednou zbystříme. A k tomu, aby se mohlo tohleto dít, tak je samozřejmě důležité nějakým způsobem těm uživatelům pomoct. Takže používat nějaká základní typografická pravidla o formátování, používat nějaké zvýraznění, například tučné písmo, nepoužívat nějaké dlouhé odstavce, ale krátké odstavečky, ve kterých bude vypíchnuté to důležité, a můžete používat nějaké odrážky a samozřejmě nadpisy. No a samozřejmě by mělo být naprosto jasné, na co se dá kliknout, kam se dá kliknout, co je tlačítko, co je nějaká akce. To znamená nepoužívat nějaké podtržení, když to není link, protože podtržení u nás už z nějakých zkušeností evokuje, že to bude link, že to bude odkaz. Může se vám zdát i třeba na mobilu, že je pro uživatele důležité to, kolikrát oni musí kliknout. Nebo na mobilu, kolikrát oni musí tím prstem projet nahoru, aby se dostali třeba do spodní části stránky. Ono se zjistilo, nebo ví se, zjistila jsem to dokonce i já z nějakého svého testování, že pro ty uživatele není zase tak důležité, kolikrát oni musí kliknout nebo kolikrát se musí na té stránce pohybovat, když ten jejich pohyb jim dává smysl, když nad tím pohybem oni nemusí přemýšlet. Čili není důležitý nějaký počet, ale jakoby spíše obtížnost těch jednotlivých kroků. Když já budu muset klikat, ale budu klikat způsobem, že vím, kam jdu, kam se posunuju, budou ty volby pro mě naprosto jasné, tak mi to vůbec nebude vadit. Naopak, když budu muset klikat 20krát a nedostanu se tam, kam chci, tak to už je daleko horší. Stejně tak je daleko horší, když kliknu jednou a kliknu blbě. Jo, to radši kliknu 5krát, ale vím, že jsem se dostala tam, kam chci. Ono je i o uživatelích tak docela jakoby známo to, že spousta lidí nebádá nad věcmi. Oni si spíš vymyslí nějaký takový vlastní postup a ten potom používají. A možná u starší generace jste si všimli, že oni, když si otevřou prohlížeč, tak oni tu adresu nenapíšou do toho URL řádku, ale napíšou ho třeba do vyhledávání v Seznamu nebo do Google. Zjistili, že to funguje, že se dostanou tam, kam chtějí, sice musí mockrát klikat, ale dostanou se tam, kam chtějí. Jo, takže to je takový ten jako vlastní postup, kterým jsme si vynalezli, víme, že funguje, tak ho proč ho nepoužívat? Proč je tohleto důležité? Protože když ty uživatele tím svým produktem nějakým způsobem znechutíte nebo je otrávíte, tak Když je nějakým způsobem otrávíte nebo znechutíte, tak oni potom půjdou ke konkurenci, řeknou si, že tenhle ten produkt je k ničemu a raději začnou používat jiný produkt, který pro ně bude daleko příjemnější. Takže k tomu by vám měly pomoct právě ty různá formátování, nějaký jednoduchý, hezky vypadající vzhled a samozřejmě malý, ale dobře vybraný text a rozvržení celkově toho vašeho produktu. Ten první pohled je docela důležitý. Asi nemá smysl vysvětlovat, proč právě na tomto příkladu. Já myslím, že jste se s tím každý někdy setkali. Ovšem, jsou i výjimky. Někteří uživatelé velmi rádi bádají. A bádají velmi dlouho, i když jsou z toho frustrovaní. Tak prostě sedí a bádají, dokud na to nepřijdou. Pak když už si říkají, že na to opravdu nepřijdou, tak obvinují sebe, že jsou jako oni hloupí. A přitom ta chyba je určitě v tom produktu, ale tihleti lidé obvinují sebe a říkají si, že prostě oni asi někde udělali chybu a nemůžou přijít na to, kde, takže to zkouší neustále dál a dál. A to je jako za autobusem, když stojíte na zastávce a říkáte si, tak autobus nejede už 10 minut, tak počkám ještě. I když můžete jít na jiný, stejně tam budete stát a čekat na ten autobus, až pojede. Já jsem to včera tady si vyzkoušela taky. Tak, ale přitom opravdu stačí málo. Využívat nějakých zvyklostí, takže na webovkách nějaké logo, že logo se nedává třeba někam do spod stránky, ale třeba do horního levého rohu. A když použiju ikonku košíku, tak to evokuje jako nějaký nákup, nějaký e-shop. Když používám nějaké potržení, nějaká tlačítka, tak to znamená, že je naprosto jasné, kam mám kliknout, kam můžu kliknout a tak dále. Když jsem nakousla ta mobilní zařízení, tak samozřejmě tyhle ty věci platí i pro navrhování produktu na mobilní zařízení. Nicméně jsou tam určité výjimky. To znamená, když si představíte to mobilní zařízení, mobil, tablet, tak už od začátku víte, že to je něco jiného než ten velký počítač s velkým monitorem, výkonný počítač. Na tom mobilu se potýkáte s různými limity, menší obrazovka, rychlost, kvalita připojení, když už máte kvalitní připojení, tak zase za něho třeba musíte platit velké peníze. A je tam třeba i omezení v nějakém hardwarovém, softwarovém vybavení nebo i v velikosti paměti. S tímhletím vším by se mělo od začátku počítat. Když si vezmete počítač, výkonný počítač s velkým displejem, tak může se to přirovnat k nějakému potápění. Kdy při tom potápění vy se dostanete do hloubky, můžete si plavat opravdu do hloubky, můžete objevovat rybičky úplně někde ve spod oceánu a užívat si to, můžete se ponořit opravdu hluboko, tak jako na tom výkonném počítači s velkým displejem, kdy vlastně si to můžete užít úplně naplno, ale když si potom vezmete ten mobil, kde už od začátku máte nějaká omezení, tak je to jako to šnorchlování, kdy vy zůstáváte neustále jakoby na tom povrchu, sice párkrát se můžete ponořit, ale nikdy se neponoříte do takové hloubky a na tak dlouho, jako kdybyste se potápili. A to je vlastně jakoby i to používání desktopu versus nějaké mobilní zařízení. To potápění je opravdu pohlcující, když to u tom šnorchlování sice toho objevíte spoustu, ale nikdy to nebude tak pohlcující a s takovým jakoby hlubokým prožitkem, jako kdybyste se potápěli. Nejvíce se to projevuje u toho mobilu, řekněme, na nějaké navigaci, na nějakém způsobu ovládání. Ta navigace je většinou na mobilním zařízení prováděna prstem, maximálně můžete používat nějaký stylus, ale sami víte, že ta navigace je trošičku složitější, respektive není tak úplně přesná, jako když máte myš a prostě si to tam vyklikáte naprosto přesně. U mobilu se projevuje takzvaný syndrom tlustého prstu. Kdybych vám toho měla vysvětlit, tak jestli znáte Homera Simpsona, tak on v jednom takovém starším díle Simpsonů strašně stloustl a jak pracoval v té jaderné elektrárně, tak tam byl nějaký poplach a on chtěl volat do té jaderné elektrárny, upozornit, že tam je teda ten poplach, že jak se snažil vytočit to telefonní číslo na tom čupkovacím telefonu, tak mu tam nějaká ta operátorka zahlásila, že pro vytočení tohoto čísla má moc tlusté prsty, a tak ať bouchne jako celou dlaní do té klávesnice a že oni mu pošlou nějakou speciální tyčinku. Takže to je syndrom tlustého prstu, já myslím, že to znáte všichni při ovládání některých stránek, některých produktů. Nejvíce se to samozřejmě projevuje, když třeba vyplňujete nějaký formulář, kde máte 30 000 okýnek a ještě jsou úplně malinkatá, takže máte problém se tam vůbec do nich trefit a pak jako pochopit, tak to už je úplně jako ještě horší problém. Takže na to byste třeba taky jako měli myslet, když vymýšlíte nějaké produkty pro mobilní zařízení, že ten mobil, to mobilní zařízení má nějaké limity a je to v podstatě i logické, protože mobil by už jen ze své podstaty neměl být úplně to stejné, co nějaký desktop, co výkonný počítač s velkým monitorem, s velkým rozlišením. A počítat s těmito omezeními už od samotného začátku. Ono možná se budete divit, ale potom dosáhnete možná i lepších výsledků, než kdybyste to potom řešili až u hotového produktu. No a co by mělo být vaším cílem, ať už navrhujete cokoliv? Vždy by to měl být spokojený uživatel. Ten spokojený uživatel má určitý pocit kontroly, to znamená tak, jak ti frustrovaní uživatelé, kdy už prostě neví, co tam naklikat, jak se kam doklikat, tak je to případ, kdy vlastně ta stránka nějakým způsobem ovlivňuje toho uživatele negativně a ten člověk nemá vůbec pocit nějaké kontroly, že by nad tou stránkou, nad tím produktem měl kontrolu a že by ho uměl ovládat. Určitě byste se měli cítit u toho používání dobře, spokojení, měli byste pociťovat nějaký pokrok nebo vývoj, že jste se někam posunuli. A ty jednotlivé kroky a při používání by vám měly dávat jasný smysl a když ten produkt zavřete, tak byste měli mít pocit, že se vám stalo něco pozitivního a že jste uspokojili ty své cíle a potřeby. A teď už mi dobíhá čas, takže pokud byste měli nějaké otázky, tak budu ráda. Děkujeme. Takže můžete se pýtať na otázky aj na slajde a zároveň mohli byste se pýtať aj osobně. Dobré. Takže poďme na to. Prvá otázka. Môžeme sa pri vývoji produktu zamerať na cieľovú skupinu namiesto priemerného užívateľa? Určitě, když víte, kdo ta vaše cílová skupina je. Nicméně ona se může samozřejmě v průběhu toho času měnit. Takže ono se doporučuje, když děláte nějaký produkt, dělat si nějaké takové prototypy těch vašich uživatelů. Takže si vyprotipovat lidi, kteří budou ten váš produkt používat, napsat si jejich nějaké předpokládané vlastnosti, co by od toho vašeho produktu mohli očekávat, jak by s ním mohli pracovat A na základě vlastně těchto vašich údajů si potom udělat nějaké uživatelská testování. Už hned třeba, když vymyslíte nějaký wireframe nebo nějaký prototyp, tak opravdu to testování používat už od začátku, snažit se to uživatelské testování, do něho investovat čas, protože potom v tom výsledku se vám to opravdu, jakože si myslím, že pozitivně a v dobrém smyslu vrátí. Takže určitě se zaměřit na ty cílové skupiny, ale neomezovat to zase jenom na cílovou skupinu, protože samozřejmě na ten produkt může přijít i člověk, který je úplně mimo cílovou skupinu. Takže snažit se opravdu pomocí těch uživatelských testování nějakých prototypů tohleto vyzjistit a už od začátku vývoje toho vašeho produktu. Ďakujeme. Máš nějaké tipy, jak efektivně testovat s uživateli? No, těch možností je samozřejmě spousta. Můžete, když máte třeba nějakou velkou korporaci, tak dost často se využívají nějaké online testování nebo vzdálená testování. Já si myslím, že úplně nejlepší testování jsou, když si s těmi lidmi sednete, když jim dáte nějakých pár úkolů, když je přitom pozorujete, jak oni se přitom i tváří, že uvidíte nějaké zděšení, už když uvidíte ten první pohled, uvidíte nějaké zděšení, tak už víte, že je asi něco špatně. Takže neomezovat to třeba jenom na to, že rozhodíte nějaký dotazník nebo nějaký seznam úkolů, zavřete je do nějaké testovací laboratoře a necháte tam ty uživatele tak na pospas. Raději s nima opravdu být, pozorovat je, ale dávat si pozor na to, abyste je třeba nenaváděli nebo abyste jim neříkali, tak zkuste kliknout tady nebo tam. Prostě opravdu je pozorovat, když tak jim něco dovysvětlit, ale dbát jak kdyby na ten osobní vztah, oni to ocení. Já jsem si tohleto sama vyzkoušela a můžu říct, že je to úplně super, protože ti uživatelé jsou pak i víc otevření vám třeba ještě o tom produktu něco říct dál, i mimo to, na co jste se je vlastně ptali. Děkujeme. Já mám ještě jednu otázku. Keď takto pozorujete toho užívateľa, ako používa nejakú aplikáciu, častokrát je problém, že ten užívateľ začne tú aplikáciu používať úplne inak, ako bežne, keď ju používa. Dá sa s týmto nejako pracovať? A při tom testování nebo? Pri sledovaní uživatele, ako používa tú aplikáciu, čiže ten user experience býva tie cesty, cez ktoré ten človek ide, tak robí iné veci, keď sa človek na ňo pozerá, ako keď ten člověk to robí sám někde? To se může zdát jako určitá nevýhoda, ono taky záleží na tom, jaký vztah s těmi lidmi máte. Když to budou úplně cizí lidi, se kterými jste se v životě neviděli, tak oni se můžou cítit nervózně, můžou dělat ty chyby i zbytečně. Takže tam třeba je důležité i to, já nevím, pozvat je předtím na kafe, povykládat si s nima, prostě navodit nějaký pocit jako té pozitivní atmosféry a hlavně jim zopakovat nebo tlouct do hlavy to, že i když udělají chybu, tak to není jejich chyba. Jo, když oni udělají chybu, tak je asi očividně někde chyba v tom produktu nebo při našem návrhu, ale rozhodně, aby se ti lidé neobviňovali nebo aby se necítili nervózně, ono jako na druhou stranu o nic nejde, nekončí svět, takže aby se necítili nějak jako, že když oni udělají chybu nebo někam blbě kliknou, že díky tomu nevyvinete ten produkt. Takže fakt třeba se pokusit si s nima sednout, povykládat si, říct jim, co od nich očekáváte, aby oni se cítili dobře, a pak jim teda povysvětlit to, co po nich budete chtít a opravdu se snažit udržovat tu pozitivní atmosféru. Děkujeme velmi pěkně. Děkujeme Světlane. Moc děkuju.